Takže zdravím všechny, tady je Jake.cz a vítám vás u tohle prvního partu ze Left 4 Dead 2, kterou jsem zakoupil prostřednictvím Steamu ve free weekendu a my se do toho hned vrhneme, do tohle dobrodružství, strašidelného dobrodružství s vičkama, s všelijakýma. Super, jockey! A tamhle je další. To zmizel. A hned boomer, jo. Zdrej ty troubo. Teda, boomer. Ne. Tak. Pokračujeme. Headshot. Ne. Čau, kámo. To prkná odkud. Vlastně jako smetí, hoči. Tak. Se mi moc nelíbí toto. Ježíš. Já takový antihororista, nemám rád moc horory. Možná teď si řeknete, že jsem srap, ale... Ježíš, tohle jsem úplně potřeboval a ještě tenhle trouba. Tak tohle se moc nepovedlo. Mimochodem, jestli vás to zajímá, hraju na obtížnost normál, chcípni. Díky. Na obtížnost normál a ne si říkáte, že jsem srap, že nehraju na hard, ale zase si to musíte říct takhle. Že nejsem zase zbavělec, aby jsem hrál na easy. Ne, ona mi to vzala. Sekeru nechci. Tady z toho nic nechci. Pokračujeme dál. Tohle si jamu. Žádnou zbraň na blízko nechci. Joj. Tak tady tudy to asi nepůjdu. Jdu tudy. Zbraň. Ty půjdou tudy, protože je nudy. Headshot. Jsi taky trotl, ty si stoupneš tam, odkud chodí. A zrovna po mně zase. Já chci tam, půjď mě. Já spokojeně žiju. Protože... Odkud se sem dostala, proboha. Jo. Dělej. Kryjte mě trošku, já tady. Aspoň, že mě kryjete, drobet. Tak tohle bylo hnusný, ty oči tam. Cípni. Tak pokračujeme. Tady nikdo je. Co ještě nechci? Tak, se pokračujeme. Máme jít po schodech, takže doufám, že ty hlasitosti hry nejsou zas tak nahlas, protože jsem si s tím hrál dost. Ne, blbý plivance. Tak já se ošetřím, než to vyprchá. Ano, hraju za holku, nemohl jsem si vybrat, ale tahle je náhodou i dobrá. Smoker chytil nikoho? Ne, nechytil. Co si vymýšlíte? Než jsem doběhla, tak bylo po ní.
Hraju na normál a jak si můžete sami všimnout. Do prbomu. Teď jsem to měl fuck off. Neměl si vylézat. Ty radši zase zalez. Tamhle nikdo je. Už není. Charger. Zase mi se žere kill. Pojďte tudy, ne? Tudy? Tudy asi ne. Mám se by to? Všechno v pohodě. Hele, tohle jsem. Nejlepší. Pojďte. Jdete? Jdeme? OK. Tady jich bude hodně určitě, musí. Já si je chci všechny začít zabít. No, nevím, kde jsou všichni. Tak jdeme. Šup. Tenhle začátek možná znám, protože jsem ho hrál. Ale jinak single jsem nehrál nikdy, jenom ten začátek. Protože tohle je asi druhý pokus na natáčení, mám druhý mikrák, protože tam ten stál 150, taková šitka. A proto jsem si koupil novej. Za 600. Dost kvalitní. Doufám, že to je poznat. Ale, oj. Zaslo to tu. Ještě tížíme světýlko. Mám je vypáčit. Jo, super. A pojďte. Ježiš. Odkud jste se vy tady vzali? Kluci. Takhle, chytejte. A máte to tam. Tak. Což je nejlepší na tomhle granátku? Kudy? Nevím kudy. Protože tady jsem skončil minule. Tady, jo, tady. Tak. Tohle si vemu. Jdeme. Pokračujeme. Jak je můžu vidět? Já je tu vůbec nevidím. Jsem rád, že u téhle hry nerozhodujou moc FPSka. Protože jich nemám moc. No, ty jsi mrtvý, já myslel, že spíš. A tady. Ježišmarja. Ne, Charger, teda Jockey. Ne, to není Jockey. No, ještě jsem si to sem hodil úplně. Ne, to jsem nebyl já, to byl tamhle ten. Tak. Ty vogy, nepojď se mi do střely. Jdem. Cípni. Asi jsme ale už koncem, první point. No, takže tohle by bylo pro tenhle díl všechno, já vám děkuji za shlédnutí tohoto videa. A uvidíme se u příští epizody, takže ještě můžete si všimnout, že obranáři jsem nejlepší, samozřejmě. Ne, doopravdy. Pokud se vám toto video líbilo, tak zde zanechte odběr, tak tohle jste neviděli, odběr, či like, něco napište do komentáře, jestli se můžu nějak zlepšit, co dělám za chybu a tak, budu rád za jakoukoliv pomoc a uvidíme se u příštího videa. Čágo.